Dobrý den, tašidele, vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajláma ukončil návštěvu indického Ladaku. Jeho svatost Dalajláma vyjádřil znepokojení nad silnými monzunovými dešti v indickém státě Himachal Pradesh. Tibetský exilový prezident Sityong Penpa Tsering přednášel na fóru 2000 v Praze. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlámy v Ženevě se setkala s českými a švýcarskými politiky. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlámy v Ženevě informovala americkou velvyslankyni Michelle Taylorovou o situaci v Tibetu. Organizace pro podporu Tibetu se setkaly k projednání dalšího postupu při řešení tibetské otázky. Zpráva zvláštního zpravodaje OSN Tomoji Obokaty potvrzuje naše obavy, říká tibetská exilová ministryně Norzin Dolma. Australská senátorka Janet Raisová hovořila v australském parlamentu o 8. světové parlamentní konferenci o Tibetu. Zástupce jeho svatosti Dalajlámy v Japonsku se setkal s místopředsedkyní pobočky celojaponské parlamentní skupiny pro podporu Tibetu. Tibetané oslavili 75. výročí nezávislosti Indie. Jeho svatost Dalajláma po měsíci a půl ukončil návštěvu indického Ladaku, kde dával učení, pronášel veřejné proslovy a účastnil se mezináboženských poutí a akcí po celém regionu. Během veřejného proslovu v buddhistickém centru Choklamsaru řekl, že na něj hluboce zapůsobily projevy lásky a oddanosti, s nimi se setkal v Ladaku a znovu potvrdil svůj závazek dlouho žít a pokračovat ve službě lidstvu. Jeho svatost Dalajláma také požehnal základní kámen Mezinárodního institutu pro kulturu a etiku, který se stane výzkumným centrem pro oblast kultury a vzdělávání. Ladacké buddhistické organizace pro jeho svatost Dalajlámu před odjezdem společně uspořádali oběd na rozloučenou. Jeho svatost Dalajláma se 31. srpna vrátil do Dharamsaly, kde ho nadšeně přivítali Tibetané, místní obyvatelé a turisté. Několik míst v severoindickém státě Himachal Pradesh bylo vážně zasaženo nezvykle silnými monzunovými dešti. Jeho svatost Dalajláma vyjádřil znepokojení nad ztrátami na životech a škodami způsobenými následnými záplavami a sesuvy půdy. V dopise hlavnímu ministrovi státu vyjádřil soustrast a zaslal modlitby rodinám postiženým zkázou. Jako projev solidarity věnoval finanční dar na pomoc v zasažené oblasti. Tibetský exilový prezident Sityong Penpa Tsering navštívil Prahu a zúčastnil se 26. ročníku fóra 2000. Na programu měl také řadu setkání s místními organizacemi a politiky. V srpnu Sityong slavnostně otevřel nově postavenou víceúčelovou budovu v sídle tibetské exilové vlády v indické Dharamsale. Při její návštěvě ocenil kolektivní úsilí administrativy a veřejnosti, které vedlo k úspěšnému dokončení projektu a doporučil komunitě, aby novou budovu co nejlépe využila. Přibližně 85% celkových nákladů na projekt financovalo tibetské exilové ministerstvo vnitra a zbytkem přispěla tibetská komunita v Dharamsale. Ve stejný den se Sityong Penpa Tsering zúčastnil zahajovacího ceremoniálu dvoudenní konference na téma Relevance a význam instituce Dalajlámy, pořádané Kongresem tibetské mládeže v Dharamsale. Ve svém projevu naléhal na Tibetany, aby rozšířili své vnímání a porozuměli si navzájem a aby vytvořili sjednocenou a harmonickou komunitu pod vedením jeho svatosti Dalajlámy. Připomněl obrovský přínos linie Dalajlámů pro tibetský lid a národ a zejména velkorysost současného 14. Dalajlámy a veškeré jeho snahy o udržení tibetského kulturního dědictví v exilu. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlámy pro střední a východní Evropu Tinle Chuky v doprovodu tibetské přidělenkyně při OSN Kalden Tsumo zavítala poprvé do Prahy. Během 4denní návštěvy se setkali mimo jiné s místopředsedou Senátu Jiřím Oberfalzerem a s předsedou senátní skupiny pro podporu Tibetu a jejími členy.
Senátoři potvrdili, že nadále trvá jejich podpora pro Tibet a tibetský lid. Zástupkyně Tinle Chuky se také setkala s náměstkem ministra zahraničních věcí, náměstkem ministra kultury, bývalým ministrem kultury a poradcem pro zahraniční politiku, tiskovým tajemníkem úřadu předsedkyně parlamentu, bývalým předsedou parlamentní skupiny pro podporu Tibetu a bývalým místopředsedou vlády. Jménem tibetského lidu vyjádřila poděkování České republice za dlouhodobé přátelství a solidaritu s Tibetem. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlámy minulý měsíc rovněž navštívila státní tajemnici pro migraci ve Švýcarsku Christine Schrenej-Burgenovou a upozornila na náročnou situaci Tibeťanů žijících bez dokladů ve Švýcarsku. Zástupkyně Tinle Chuky se na konci srpna setkala se stálou přidělenkyní Spojených států amerických při Radě OSN pro lidská práva v Ženevě, velvyslankyní Michelle Taylorovou. Hovořili spolu o aktuální situaci v Tibetu. Tinle Chuky informovala americkou velvyslankyni o závažném porušování lidských práv, kterého se v Tibetu dopouštějí čínské úřady, včetně nedávno zveřejněné zprávy zvláštního zpravodaje pro otroctví. Expert OSN v ní dospěl k jednoznačnému závěru, že v Tibetu, podobně jako ve východním Turkestánu, existují tábory nucených prací. Velvyslankyně Michelle Taylorová vyjádřila porozumění pro situaci Tibeťanů v Tibetu a ujistila Tinle Chuky o přetrvávající podpoře Spojených států amerických. Ve svém tweetu napsala: skvělé setkání se zástupkyní Tibetu Tinle Chuky v Ženevě. V diskuzi o řadě otázek jsem vyjádřila vážné znepokojení Spojených států amerických nad ohrožením náboženské svobody tibetských buddhistů. Indické parlamentní fórum pro Tibet svolalo schůzku s členy skupiny pro řešení tibetské otázky v Indii. Byl předložen návrh na ustavení vrcholného koordinačního orgánu skupin pro podporu Tibetu v Indii, a to v Indickém mezinárodním centru v Dillí. Účastníky setkání přivítal Shri R.K. Kríme ze skupiny pro řešení tibetské otázky. Informoval je o činnosti skupiny a organizacích na podporu Tibetu v Indii, jeho svatosti Dalajlámovi, ústřední tibetské správě a tibetském exilovém parlamentu. Poslanec Shri Sujit Kumar představil způsob práce a význam indického parlamentního všestranického fóra pro Tibet. Hovořil také o politice rehabilitace Tibeťanů z roku 2014 a nastínil body týkající se sociální podpory tibetských uprchlíků a tibetských osad v Indii, ochrany životního prostředí, Tibetu a reinkarnace jeho svatosti 14. Dalajlámy. Proběhla rovněž diskuze o posílení všestranického indického parlamentního fóra pro Tibet a členové navrhli, aby se fórum častěji scházelo a pracovalo na řešení tibetských otázek. Zvláštní zpravodaj OSN pro současné formy otroctví Tomoya Obokata identifikoval v Tibetu formy nucené práce, podobné táborům ve východním Turkestánu, čínsky Xinjiangu. Uvedl, že v Tibetu rozsáhlý program přesunu pracovních sil způsobil především u farmářů, pastevců a dalších zemědělských pracovníků přestup do zaměstnání s nízkou kvalifikací a s nízkým platem. Ministryně zahraničí tibetské exilové vlády Norzin Dolma a zástupkyně jeho svatosti Dalajlámy pro střední a východní Evropu Tinle Chuky uvítali zprávu zvláštního zpravodaje OSN jako aktuální dokument potvrzující obavy a tvrzení ústřední tibetské zprávy ohledně situace Tibeťanů vystavených v Tibetu nuceným pracím. V pojednání o systémech nucené práce, které existují v Xinjiangu a Tibetu, identifikoval expert OSN dva samostatné státem nařízené systémy. Za prvé, střediska odborného vzdělávání a průpravy, v jejichž rámci jsou menšiny zadržovány a umísťovány do zaměstnání. Za druhé, zmírňování chudoby prostřednictvím přesunu pracovních sil, kdy jsou přebyteční zemědělští pracovníci převáděni do sekundárního nebo terciárního sektoru. Zvláštní zpravodaj OSN Tomoya Obokata má předložit svou nejnovější zprávu na 51. zasedání Rady OSN pro lidská práva v září 2022. Senátorka Jeanette Riceová ze státu Victorie promluvila v australském parlamentu o nedávné 8. světové parlamentní konferenci o Tibetu. Senátorka Riceová přečetla deklaraci 8. světové parlamentní konference a vyzvala senátory a senátorky k setkání s tibetskou delegací během její zářijové návštěvy australského parlamentu v den lobbingu za Tibet.
Požádala je rovněž, aby se připojili k australské parlamentní skupině pro podporu Tibetu. Zástupce jeho svatosti Dalajlámy pro Japonsko a východní Asii Tsewang Gyalpo Arya se setkal s Arisavou Jumovou, místopředsedkyní nově zřízené místní pobočky celojaponské parlamentní skupiny pro podporu Tibetu se sídlem v Ósace. Místopředsedkyně pobočky se v Tokiu zúčastnila zasedání parlamentu, navštívila tibetskou kancelář a informovala zástupce jeho svatosti Dalajlámy o založení nové pobočky, která vznikla v květnu letošního roku. Tibetský zástupce dr. Arya poděkoval japonským poslancům za jejich zájem a za podporu Tibetu a ocenil jejich snahy o rozšiřování místního povědomí o otázkách týkajících se Tibetu. Místopředsedkyni nové pobočky rovněž informoval o aktuální situaci v Tibetu, o Tibeťanech v exilu a o ústřední tibetské správě a požádal zákonodárce, aby nadále podporovali Tibet. Indie oslavila 15. srpna dovršení 75 let své nezávislosti. Tibeťané po celé zemi si výročí připomněli pod vedením ústřední tibetské správy s vděčností za velkorysost hostitelské země a jejího lidu. Ústřední tibetská správa vyvěsila toho rána indickou státní vlajku před sídlem tibetské exilové vlády. Během oslav v Tibetském institutu múzických umění v Dharamsale Sityong Penpa Tsering připomněl indické mučedníky, kteří bojovali za svobodu proti kolonizátorům a ocenil obrovský rozvoj Indie po získání nezávislosti. Tibeťané v australské Canberře se zúčastnili oslav za přítomnosti zástupce jeho svatosti Dalajlámy. Akci uspořádali společně Indické vysoké komisařství a australské ministerstvo zahraničních věcí a obchodu. Spolu s indickými hodnostáři a přáteli oslavili 75 let nezávislosti Indie také tibetské exilové úřady v Bangalore, v Dillí, Kalimpongu a v dalších městech. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tůvžeče.